Vážení hit, přátelé, měli bychom asi natočit nějaký video, abyste viděli, co děláme za film, na který od vás žádáme finanční prostředky. A protože nechceme dělat žádný stylizovaný, strašně umělecký věci, jako tady vydáte často, tak jsme se rozhodli natočit upřímný, unavený, ponatáčecí videoblog. Takže vás jenom provedu po tady tom prostoru. Tady vidíte režii právě dotočeného filmu Ptakopisk, která je specifická už jenom tím, že se celá natáčela 16mm technologií. Takže tenhle equipment, co tady vidíte, tak třeba tak často neuvidíte. Máme za sebou několik neskutečných dní, týdnů, polospánku, nespánku a podepsalo se to na nás, ale výsledek za to stojí. Právě procházíme chodbou, kterou jsme si vlastnoručně postavili v prostorách kancelářských místností, takže nic takového tady nebylo. Postavil to většinu toho vlastnoručně kameraman Jiří Wagner s architektkou Kateřinou Raškovou, která zabydlela celou dekoraci a udělala z ní živý prostor, který to je. Je tady několik set žárovek, takže je tady docela teplo a krásný svítící, blikající věci, to má každý rád. Teď jsme v dekoraci, která je kompletně rukama postavená, včetně tohohle toho maskerského stolu, protože nic takového nikde jinde nenajdete. Stavilo se to několik dní, bylo to dostavené v den natáčení a v následující den to bude všechno strhnuto a zapáleno. Tady dole vidíte výsledky dramatu, které se tady odehrávalo. Neskutečné množství rekvizit, obrovské množství ochotných lidí, kteří nám s tím strašně pomohli zabydlet ten prostor a udělat z toho něco strašně osobního, hřivého. Desítky a desítky kostýmů z Činoherního klubu, plakát od anonymního dárce. To všechno tady stálo jenom na jeden den natáčení a jeden den zkoušek. Takže tohle to bude za chvilku zbořeno a jediná vzpomínka bude v tom filmu. Ten film už je natočený. Máme materiál, máme role, budeme vyvolávat. Potřebujeme pomoc s dofinancováním, potřebujeme pomoc s postprodukcí a distribucí toho filmu. Ale tady jsme vám chtěli ukázat, že ta věc skutečně existuje a že je v ní strašně moc skutečný práce, potu a krve kameramana, který si provrtal prst vrtačkou při stavbě. Takže pokud nás podpoříte, podporujete něco, co jde strašně moc od srdce a děkuju.